Co píšou? V Africe existuje kmen, u kterého si ženský dokážou strčit do pusy kroužek o průměru až 20 cm. Tak to je teda pěkná hovadina. Proč by to jako měla být hovadina? Nech to volá, pojď na panánka. Počkej, jak jsi to myslel? Jaká hovadina? Už jsi někdy viděl někoho, jak otevře mu na 20 čísel? Ne, neviděl. Taky jsem někdy nebyl v Africe. Ty jsi tam byl? Ne, nebyl. Ale v úterý jsem byl na přednášce. A kdybys tam byl taky, tak bys věděl, že maximální deprese mandibuly je 48 stupňů. Jaká přednáška, jaká mandibula, co to meleš? Na nějaký přednášce ti přece nemůžou říct, co se děje tamhle v Africe. Tam je všechno jinak a nějaký jejich výzkum. Ale konec mandibula má, jdeme chlastat. Tak, na Afriku. Ježiši, to je inteligent. Co ti zase sere? Počkej, ty máš jasný důkaz, že deprese mandibule je 48 stupňů. Jaký důkaz? Já jsem ji otevřel a vy ostatní taky. Jenom tady pan mandibula. No jo, seš frajer. Strčil si z dohuby dva panáky. Jenomže to je taky maximum. Jinak by si z dopusy nestrčil ani... Ani co? Ani žárovku. No jo, nesmíš věřit českému školství. Že to přece není možný. To je žárovka. Jo, žárovka. A jak se tam dostala? Ale tady kamarád se vsadil. Myslíte si, že je možný, aby... A sazíte se takhle často? Ani ne. Ona opravdu nejde vyndat. To je dobrý, díky. Díky, panové. Naschle. Naschle. Příště s tím lepidlem opatrně. No to víte, pane kolego, medicína... Medicína to je věda. A každá věda má své zákony, ověřené ještě navíc časem. A popravdě řečeno, všechny pokusy o jejich zpochybnění mají většinou tragický konec. Tohle naštěstí ale není ten případ. Na druhou stranu byste si do smrti vyčítal, kdybyste to nikdy neskusil. Teď to trošku štípne. Jak myslíš, že to ten doktor vyřeší? To nevím. Počkej.
Jak bys to řešil ty? Co ty? Nevím. Hele, a myslíš, že pro lidi, jako jsme my dva, má ta škola vůbec smysl? Nevím. Děkujeme, pane doktore. Za málo. A příště si ho víc hlídejte. Na shledanou. A pozdravujte docentku Mrázkovou. Budem. To je další. Ty vole, není to magor. Strčit si do huby žárovku. To má z toho, že nevěřím medicíně. 20 centimetrů. Proč už dneska nikdo nevěří vědě? A všichni hledají nějaký zasraný alternativy. Já přece proti novým metodám nic nemám. A každý přece nemůže být v opozici. Chápeš? Chápu. Nic. Pak už by ani nebylo proti čemu. Chápu. Musíme vychcat. Chápu. Alternativisti jsou tady. Tak co žiješ? Tady máš tátku. Nech mě hádat. Dostal jsi injekci Miorelaxanu do levé tváře. No jo, mediku. To... se na to vykašli. Fakt. Ber to jako zpestření večera. Jaký zpestření zase? Vy vůbec nechápete, o co tady jde. A o co tady jde? Řekni nám to. Ach jo. Přece když se něco vejde dovnitř, tak to taky musí jít ven. No počkej, to není tak jistý. Vem si třeba včelí žihadlo. No jasně, anebo když strčíš prst do flašky. Ty se s tím pořád nedokážeš smířit, co? Tak to zkus ještě jednou. To je... Jo, žárovka. A jak se vám tam... Jak se mu tam dostala? Saska. No jo, to já se jako kluk jednou vsadil, že ho strčím do flašky od limonády. A jak to dopadlo? No, já ho tam strčil a on se mi tam... No, zkrátka jsem ho nemohl dostat ven. No mně to tenkrát nedošlo, že? Vám to asi taky nedošlo, že ta žárovka by nemusela jít ven, co? No a jsme tady. To je dobrý, děkuju. Díky, chlapči. Tak, ať vám to dobře dopadne. Díky. Naschled.